Nezvyklý provoz panoval v sobotu 11. dubna na tachovském letišti. Postarali se o to členové místního leteckomodelářského klubu. My máme dneska oficiálně otevírání nebe nebo otevírání modelářského nebe. Furt jsme to odkládali, jsme to měli mít před měsícem, ale konečně vyšlo počasí, tak jsem rád, že všechno snad klapne. Počasí bylo skutečně jak na objednávku. Nutno podotknout, že pro akce tohoto typu je to skutečně důležité. Počasí to je vždycky půl úspěchu, jak se dělá nějaká akce, tak když vyjde počasí, tak je všechno dobrý. Na tradiční akci pozvali domácí modeláři přátelé, kamarády a kolegy z blízka i daleka. Sjeli se jich zhruba 30 z Tachovska, Mariánských Lázní, ale například i z Domažlicka. To je, dá se říct, první setkání po zimě, aby každý předved, co ulepil přes zimu a pochlubil se a tak. Letecké modelářství má velice široký záběr, sobotní otevírání nebe však patřilo pouze rádiem řízeným modelům. Zastoupení měly různé typy. Od jednoduchých až po nějaký akrobatický, jak jste viděli, jak jsem s tím lítal já, od větroňů, a ne přes takový ty polystyrenový modely až po velký obří rádiem řízený modely. Zajímalo nás, s čím otevřeli nebe přímo někteří z účastníků. Mám tady tři éra jako a všem to tady ukážu, tak malinká teď budou jako. A já vylítnu teda, to budete koukat. Já mám tadyhle strojovny, větroně a malý elektrolety. Jsou to větroně, který zemřelý Pavel Ježek z Mariánek stavěl před 20 lety. A s tím já lítám, jako. Jen pro zajímavost prozraďme, že 84-letý Vítězslav Langer byl nejstarším účastníkem akce, do Tachova přijel z nedalekých Mariánských Lázní. Nejen on, ale i další účastníci předváděli se svými modely skutečně parádní kousky. Létalo se v podstatě celý den. Díky místu konání se klub tak trochu vrátil ke svým počátkům. My to děláme na našem letišti, to je z Tachova směr Březí, ale protože jak po deštích je to rozmočen, tak jsme to výjimečně udělali tady, protože tady jsme začínali na tom letišti. Už v úvodu zaznělo, že otevírání nebe zahájilo letošní sezonu. Tachovští modeláři však přes zimu nestavěli jen nová letadla. Díky, že nám vychází vstříc ve sportovní hale v Tachově, tak celou zimu jsme pilně trénovali, tak je to znát. Natrénované dovednosti modeláři jistě zúročí už 23. května, kdy organizují velkou soutěž rádiem řízených modelů parašutistů. Pak máme dva letecký dny v červnu, na konci srpna a v říjnu zavírání nebe. Další zajímavé informace o modelářích i jejich chystaných akcích získají případní zájemci na internetových stránkách klubu s adresou www.modelary-tachov.estranky.cz.